Dobrý den, milí spoluobčané. Zdravím vás v této těžké koronavirové době a rád bych vám všem především nesmírně poděkoval. Poděkoval za to, co děláte pro své spoluobčany, pro své blízké, pro naši obec. A vězte, že skutečně si toho nesmírně vážíme. Ta vlna solidarity, která se tady zvedla po té, co vlastně přišla ta první poměrně tvrdá, ale nutná vládní opatření, tak ta nás opravdu potěšila. Přihlásili se spontánně mnoho lidí s tím, že začali šít doma roušky. Samozřejmě všichni kolem apelujeme na to, abychom ty roušky nosili. Já s potěšením musím konstatovat, že toto už skutečně začíná být normálem, už to není nic, co bylo v těch prvních dnech, že by se někdo musel nutit. Jak jsem říkal, spousta z vás roušky šije, spoustu roušek zajistil obecní úřad z různých zdrojů. Lidem potřebným, hlavně z té kategorie starších občanů, jsme roušky rozvezli osobně. Mezitím se nám roušek nashromáždilo už několik stovek, takže je teďka vyhlášeno, že si všichni mohou přijít na obecní úřad roušky vyzvednout od pondělka do pátku v době od 7 do 10 hodin. Během rozvozu roušek našim starším spoluobčanům jsme těm, kteří to skutečně nutně potřebují a kteří nemají nikoho kolem sebe, kdo by jim pomohl, tak jsme nabídli pomoc. Především pomoc s zabezpečením nákupu potravin, případně pomoc s přivezením léků. Máme zřízenou linku pomoci, je to standardní pevná linka na obecní úřad v pracovních dnech od z 8 do 15 hodin, kde je přítomná služba, která vaše požadavky bude zhromažďovat a samozřejmě zařídíme. Takže pokud nemáte nikoho blízkého, nikoho v rodině, kdo by byl schopen vám tyto věci zajistit, zajistíme to pro vás my. Čímž zároveň chci poděkovat všem sousedům, kamarádům, známým těch našich nejpotřebnějších seniorů, že se naprosto zase spontánně chopili toho, že jim tyto služby přitom, když zajišťují pro sebe, tak zajistí i pro ně. Moc vám za to děkuju, ale každopádně vězte, že jsme tady proto, abychom i v těchto případech vám pomohli. Stačí se ozvat na to standardní telefonní číslo pevné linky obecního úřadu. S tímto stavem, který momentálně prožíváme, tak samozřejmě souvisejí některá opatření. Je to například to, že pro veřejnost je obecní úřad uzavřen, nicméně samozřejmě v nutných případech, v případě, že opravdu nezbytně nutně potřebujete služby obecního úřadu, jako je třeba ověření podpisu nebo něco podobného, stačí zavolat, domluvit si termín, určitě se domluvíme a najdeme cestu, jak to co nejlépe vyřešit, samozřejmě za dodržení veškerých nutných bezpečnostních opatření. Dále máme do odvolání zavřený sběrný dvůr, dále máme zavřenou recyklační plochu, zase do odvolání. Chci jen poprosit o trpělivost, ty věci, které máte doma, nashromážděny na sběrný dvůr či recyklační plochu, ponechte si je zatím doma, ono se během těch několika týdnů asi nic nestane, když to chvíličku počká. Děkuji vám za trpělivost a děkuji vám za vše, co v této době pro sebe a pro všechny kolem děláte. Mějte se hezky a buďte zdraví.